jelikož celé minulé, což je bylo plné klipů z Mad Monk v Party, tak jsem se rozhodl sem dát i klipy z minulého týdne, protože některé byly opravdu golden. Přeji příjemnou zábavu, Omega Lul. Co se stalo? S tou kamerou? Jo, to je zeď, kámo, ježiš, já jsem píčka, aha. Cože? No, okej. Okay. Ha! To pytle! Já jsem to dal na první pokus, jasně brácho, já jsem ti ukákal mámu, ty. Teďko to ukár kluce, prosím. A hrozně to podporuju a těším se, jak se to bude dál vyvíjet. A jsem hlavně ráda, že můžu být toho součástí u vlastně zrodu. Ok, to bylo vtipný. Parkour znám benzínovou studánku, kde naftový ječek Cloud škrtnul zápalkou a tím vznikla jeho pleš. No. Oh no. Kámo, to se nedá skočit? Teď patří mně. Check Cloud má pleš, nechtěla by tam ani veš, nastřelit vlasy si půjde, draze hotový vlasy, budou mu připomínat staré časy, říká, že je profi hráč, ale pravda je, že je srpač, je to boomer, umí jen prší, ale ta pleš mu vlastně sluší, LUL. Tak kámo, uděláme fakt pleš house, to zní zajímavě. Ne, proč? Mě. Dobrý den, jsem Litarvanův otec, už ode mě dostal přes drtku, takže je to dobrý. Ježíš Maria, jú, hele, cože? Máte Cloud, akože ešte jedna reakcia, ktorá má nad 40 minút na mňa vybehne, ja ťa bloknem, prísam bol. Ne, nemôžeš proste... Tak. Look at the top of his head. No a tam je dá pořád vidět, takže je to jedno, ale... kámo, tady ten banán koukám, zažil ještě moje hladstvení doby, ty. Bude muset dneska sníst ty banány. Chodinky. Nakloň si trochu hlavu, záře z plešky mě osobňuje. To je takový č... Ne! Zraný bankéři! Zraný Bye, have a great time! Day two. Nikdo z těch 13 lidí mi to třeba nemohl říct. Claude, když se dáš k bankéři moc peněz, tak ji uteče. Ne. Kámo, úplně f***ing všichni tady v chatu očekávali tuhle tu věc. Vy jste taková banda č***ků, tomu normálně nevěřím. Ty f***se, já jsem rád, že jsem to do někoho vrazil. Já jsem spíš rád, že jsem to do někoho vrazil. Pojďme já bych šel spíš. Já to třeba mě větí. Já tam mám geo. Já chci svoje geo do p***či. Dejte mi moje peníze, k***a. Debilní. Své mentální či, kde jsou do p***lo. Mluvej tady v tomhletom. Ty si zapravdou vždy jdeš, jak postupuje tvá pleš. Samozřejmě. Proto taky, mám pořád pravdu, že jo. A chápete, já zase nepotřebuji jako lítat tam a zpátky, o tom je. Do p***či, o tom jdeš, že jo. Ok. A dost. Klid, Claude, jo, klid.
Co tady ten mýt, Jacy? Co ty tady vole, stojíš, ty p***o? Je, zabij ty k***ne, vole. Co tam chtěl? Kámo, ty máš dva targety, a stojíš tam jako p***a, tak něco dělej, ne. Až je bože můj, ježiš, to je hráč normálně. To je hráč. Ježiš, to je hráč normálně. Ne? Stop it. Get some help. Tak z vás vyroste k většině případů toxická týka. Jako třeba opat. Něco zkusím já. Je Agraelus jenom líná veš? A nebo je to pouze jeho pleš? Já jsem nevěděl, kde se musím chytit, jo. Dobře, chytá se Ečkem, že jo. Kaldečky ten chat, no tak já jako nevím, co tady mám číst za ty spamery, ty p***. Huňák streamuje, Atremi streamuje, kde to do p***či zmr***, já taky streamuju, ty p***ci spamerský s***ný, ty p***, 11letý. Tak je to do p***če normálně. No má spugy na internetu tohleto prostě, ty p***. Jestli máte v plánu začít streamovat, tak teďko je přesně ten správný čas, jo, protože všichni víte, jaký má Mad Monk, a hele, budeme upřímní. Všichni víte, jaký má Mad Monk a my vliv na tu scénu. Takže myslím si, že určitě budete mít prostor, no. Veliký, veliký prostor, ale teda budete to mít těžký. Budete to mít fakt těžký. To je tady k tomu dva týdny zpátky. Kámo, prosím tě, před chvílí jsem napsal do chatu zprávu. Jsem na Twitchi novej. Máš založený účet 14. prosince 2015. A tvoje předchozí zpráva byla: jsem tady novej, píšu random emoty XDXDXD. Ty vole, já teda nevím, jak vypadá průměrný divák jako od Vojtěcha, ale že neděláš tomu moc dobrou reklamu, jo. Headshot, já jsem nějaký, ty začínám se nějak zlepšovat v tom mízení, ty vole, ale nějak hrozně moc. No, teď jsem to znovu teda minul. Krás. Začínám se zlepšovat v míření. Teďko třikrát minut, přesně. Štěpáne, opovaž se tohoto dá do cože, jinak něho mají vyhodím. Je to ošklivá d***ní, ošklivá d***ní hra pro děti. NE! Tangene, opovaž se to dá do cože tohleto, jinak ti z***ní normálně. Ti vyhodím. Ty! Pak tam přijde. Prům na tebe, Finči. Ale musíte mi dělat, pokud jste na... Ježiš, to bylo tak d***ní. Lásko? Dokážu si představit, jak by vypadal můj život, kdybych se na to najednou vykašlal. Jo, možná cítil bych velkou prázdnotu. Ty vole, nedávej tam takové staré fotky, děláš si p***o, kvalde. Já jsem nenašel další. Sorry, I missed you. Kornifere, ty brýlatá s***a k***o, ty p***a. Až tě najdu, tak ti narvu ty tvoje okuláre do tvojí p***le, pokud to tam vůbec p***má ten tvůj druh. Jo, Miki, není zač, jako vy děláte super content s tím kalendářem, takže pokračujte v tom. I vlastně, ty jsi ta slečna z toho, tak dobrá práce a pozdrav i svoji kamarádku. Dámy a pánové, já vám dneska děkuji za další úžasný stream. Bylo to extrémně kvalitní, doufám, že vás to bavilo. A pokud ano, tak vás poprosím o nějaké ty lajky, followy, odběry. Máme YouTube, Instač, Twitter, Facebook, Hub. Ne, proč? TikTok a spoustu jiných věcí.